My jsme ti, Olinko, k narozeninám zatím nic nekoupili. Co by si přála? Odejdi z domova. Vážení, prosím, abyste přijali tento list jako dokument. Po 13 let vyrůstám v pořádech takzvané dobré rodiny. Jsem byta a týrána. Oběť dospělých a hračka školních dětí. Sebevraždu musíš mít pevnou vůli, holčičko. A to ty rozhodně nemáš. Uvědom si to. Já, Olga Hepnarová, oběť vaší bestiality, odsuzuji vás k trestu smrti přejetím a prohlašuji, že za můj život je x lidí málo. Acta non verba. Vím, že jsem psychopat, ale směrem nahoru. Jednou mi zaplatíte za váš smích a moje slzy.